V Senátu České republiky předala pražská skupina Společnosti pro vědy a umění již po 15. ceny za celoživotní přínos v oboru. Tak já musím říct, že jsem byl velmi zaskočen tím, jaká společnost laureátu se zde dnes sešla. Lidé jako režisér Vojtěch Jasný, malíř Adolf Born, režisér Juraj Herz, herec Václav Postránecký, to jsou jména. Mám pocit, že mezi ně příliš nepatřím, ale je to pocit velmi povznášející. Já si toho ocenění vážím, vím, že není úplně za nic. Dalšími oceněnými byli fyzikální chemik Pavel Jungwirth, choreograf Jiří Kilián, divadelní režisér Jiří Nekvasil a historička scénografie Věra Ptáčková.